15. Yep. 10. Levá 2, 60, pravá 6, minus a open. 50. Levá 3, minus a open. 60. Levá 6A, zase open. 122, 4. Pravá 6, minus a open. 40. Pravá 4, minus a touch. Do levé 6 utáhne open a 3. 50. Pravá 6, minus a, neřeš zůstaň. 30. Levá 5, ven otevře a 6, minus a, středem pak a zůstaň. Váže pravá 8 minus zůstaň, váže levá 6 minus bacha open, 102, levá 6 a touch zůstaň, 52, do pravé 9 minus zůstaň, do levé 4 a, 62, levá 9 open, 62, do pravé 4, 4 minus open pro brzdí, 30, pravá 10, zůstaň. Do levé 5, 6, minus a ven. 20, levá 10, postač, zůstaň. Váže pravá 6, minus a. Váže levá 4, in. Váže pravá 10. 20. Levá 5, a ven. Do brzda 20, levá 10, plus. Váže pravá 6, minus a, open. 102, pravá 6 minus a 102, levá 7 plus open otevře, 50, pravá 5 zůstaň, váže levá 4 minus a, 30, brzda, pravá 4 minus a, pro brzdí ven, do pravé 10 zůstaň. Váže levá 5a, 20, pravá 4 pacha, váže levá 3 minus ven, váže levá 10, jo, do pravé 3 open, 40, pravá 10. Váže levá 4 plus open, 30, brzda levá 10. Do pravé 4 open, 50, pravá 3, 102. Pravá 10 nahoru. Do levé 2 otevře. 20, levá 2, 50, levá 3 ven, 30, levá 10. Do pravé 4 minus, otevře open, 202, oči. No, brzda pravá 4 plus ven, 40 zůží, pravá 10 nahoru. Do levé 4 plus open. Váže levá 2, 80, levá 10, do pravé 2, 152, pravá 9 minus, do levé 2, 52, levá 9 minus, neřeš do pravé, 81, pravá 4 minus a, 40, levá 6 minus open, váže pravá 3 open, 50, pravá 9 minus open. Do levé 1 touch přes horizont, 201, pravá 7 plus, do levé 5A, 52, levá 9 minus nahoru, 30, pravá 10 zůstaň, váže levá 8 minus zase zůstaň, 20, pravá 6 minus a bacha ven, 31, pravá 7 plus přes horizont, váže levá 8, open, 100, brzda levá 4 minus přes horizont zůstaň, 30, pravá 7 minus zůstaň, do levé 7 minus otáhne tač C, zůstaň. Váže pravá 3 minus, otevře zůstaň. 50, levá 4 plus neřeš.
60, pravá 2, zhoupne do levé 2, 50, levá 3 minus přes horizont do brzda, pravá 2 ven, 40, pravá 5 minus utáhne zůstaň, 30, levá 5 minus a cut open, 60, pravá 2 za horizont open, 80, pravá 3, 200, cíl za cílem 150, pravá 6 plus do levé 5,